více než 100 milionů korun zřejmě v minulosti přišlo město Karlovy Vary podceněným prodejem golfového hřiště. Stávající vedení proto hodlá znovu prodej prošetřit a zjistit přesně, o jak vysokou částku by se mohlo jednat. V případě, že se domněnky potvrdí, mohlo by dojít až na soud. Současné vedení města avizovalo už na začátku svého volebního období, že hodlá prověřit podezřelé nebo nestandardní prodeje městského majetku v minulých obdobích. A jedním z takových prodejů je i prodej golfového areálu, který proběhl mezi společností Golf Resort Karlovy Vary jako nabyvatelem a městem Karlovy Vary. Ten areál byl dlouhodobě předtím společnosti pronajat k provozování, ta požádala v určitém čase o jeho odprodej. A tehdejší usnesení zastupitelstva vytvořilo takovou konstrukci, podle které byla prodejní cena 50 milionů korun. Nicméně zápočty technického zhodnocení z předchozích dob i slevami z kupní ceny s ohledem na budoucí plnění bylo nakonec dosaženo reálné ceny zhruba 5 milionů korun. Současné vedení města proto chtělo připravit určující žalobu na platnost podepsané smlouvy. Zastupitelstvo tuto otázku projednalo také se zástupci Golf Resortu, ale žádný závěr nakonec nepadl. Společně hodlají nalézt nějaké mimosoudní vyrovnání. Pokud k němu ale nedojde, bude muset město přistoupit k soudnímu jednání. Další věc, která se řeší, tak je právě ta kupní cena nebo ta reálná cena toho areálu. Přičemž tady existuje jednak ta kupní smlouva nebo usnesení zastupitelstva z doby prodeje, které hovoří o 50 milionech. Pak je tady jeden znalecký odhad, který hovoří o hodnotě areálu 80 milionů. A město nebo současné vedení města zadalo na jaře letošního roku ČVUT, znaleckému ústavu, zpracovat jakýsi revizní posudek, který by se pokusil určit odhadní cenu toho areálu v roce 2004, tedy kdy se připravoval k prodeji. A z toho vyšlo, že tehdejší reálná cena toho areálu mohla být někde mezi 110 a 150 miliony korun. Majitelé areálu se nyní brání kvůli likvidačním částkám, které by mohly společnosti uškodit. Město i nadále hodlá s firmou hledat kompromis. Pokud by ovšem k dohodě nedošlo, ponechá rozhodnutí soudu.